den, vážení diváci. Vítáme vás u zpravodajství 20. týdne, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Knihobox u kostela svaté Markéty je jednou z novinek knihovny. Do nové mateřské školy v Katovicích se mohou hlásit i děti ze Strakonic. Mladí zdravotníci soutěžili v Panské zahradě. Schmidingerova knihovna si v letošním roce připomíná 180 let od doby, kdy národní buditel a kněz Josef Schmidinger věnoval městu soubor knih k veřejnému půjčování. Dnes by se asi divil, kdyby viděl výdejní knihobox před kostelem svaté Markéty. 180. výročí založení Strakonické Schmidingerovy knihovny se celoročně prolíná do všech jejich letošních aktivit. K nejviditelnějším patří nově otevřený výdejní knihobox před kostelem svaté Markéty. Tak výdejní box je služba, která je určená pro čtenáře naší knihovny, kteří mají platný, tedy registrovaný průkaz na ten daný rok a nemají žádné pohledávky. Tak to je takové základní pravidlo. Funguje na principu klasických výdejních boxů, jako všichni už dneska známe. To znamená, že si čtenář přes internet, přes webové stránky naší knihovny v katalogu najde knihu, kterou si chce vyzvednout ve výdejním boxu, kdykoliv i mimo otevírací hodiny knihovny. Pak počká a přijde mu buď SMS zpráva nebo e-mailová zpráva s kódem, díky nebo pomocí kterého si potom může tu schránku otevřít a knihu vyzvednout. Poprosili bychom ještě jenom, aby si ty schránky dovírali, protože se někdy stane, že zůstane otevřený a pak to tady láká vandaly. Cesta knihy ke čtenáři prostřednictvím knihoboxu není dlouhá. V pracovních dnech do 48 hodin, ale pokud ta objednávka proběhne dopoledne, do nějakých 10, dejme tomu, tak je dost pravděpodobné, že ještě ten den si bude moci knihu vyzvednout. Strakonická knihovna ve svém jubilejním roce připravuje celou řadu dalších aktivit, se kterými vás budeme postupně seznamovat. Do nově otevřené mateřské školy v Katovicích se mohou hlásit i děti z okolních obcí, včetně Strakonic. Slavnostní otevření nové mateřské školy v Katovicích se pro městy i okolní obce stalo velkou událostí. Katovičtí zastupitelé se myšlenkou postavení nové školky začali zabývat v roce 2017 a po 6 letech začala sloužit dětem. Přestřižení pásky se ujali starostka městyse Šárka Němečková a neuvolněný náměstek hejtmana Jihočeského kraje Tomáš Hajdušek, který je současně katovickým zastupitelem. Velkou zásluhu na dotažení celé stavby do nejmenšího detailu má podle katovického místostarosty Jindřicha Zdráhala starostka městyse Šárka Němečková, které při slavnostním otevření poděkovali děti a ředitelka školky Olina Himerová. Nová mateřská školka s kapacitou 112 dětí se skládá ze 4 samostatných budov propojenými velkým sálem. Ten slouží jako tělocvičná nebo jako místo, ve kterém se děti mohou setkávat. Celá školka stála 68,8 milionů korun. Z toho 3,8 milionů šly na vybavení školky. Počátečním impulzem, proč katovičtí zastupitelé mohli začít realizovat svůj sen o nové mateřské školce, byla dotace ve výši 15 milionů korun z krajského investičního fondu. Potom jsme si půjčili 43 milionů z komerční banky a zbytek peněz jsme hradili z vlastního rozpočtu. V současné době katovickou školku navštěvuje 61 dětí a od nového školního roku jich bude o 10 víc. Pořád ale zůstává 41 míst volných. Jsme připraveni přijímat děti dvouleté z okolních obcí i ze Strakonic, nejenom dvouleté, ale i víceleté. Krajský investiční fond, z jehož peněz byla podpořena také mateřská škola v Katovicích, slouží ke zlepšování života Jihočechů. Já jsem hrozně rád, že katovická mateřská školka, nová katovická mateřská školka je čítankovým příkladem toho, k čemu byl Krajský investiční fond zřízen a čemu má pomáhat.
Krajský investiční fond byla myšlenka pana hejtmana Martina Kuby a slouží k tomu, aby jsme zlepšili život jočichů na vesnicích, v malých městech, aby nedocházelo k vylidňování vesnic, aby se lidi zbytečně nestěhovali do měst, aby na svých vesnicích a malých městech našli potřebnou infrastrukturu a školství patří mezi to. A výstavba nebo rekonstrukce mateřských školek je naše jasná priorita, protože když budou mít rodiče možnost umístit své dítě do mateřské školky tam, kde bydlí na vesnici nebo na malém městě, tak je to logicky nebude táhnout, aby se stěhovali do velkých měst. A já si myslím, že všem Jihočechům musí záležet na tom, aby se nám nevylidňovaly vesnice, aby prostě venkov žil, a Krajský investiční fond právě k tomu slouží. To znamená, aby se Jihočechům dobře žilo. Mladí zdravotníci z celého okresu soutěžili ve Strakonické panské zahradě. Okresní soutěž mladých zdravotníků, kterou každoročně pořádá Český Červený kříž, se uskutečnila ve Strakonické panské zahradě a jejím blízkém okolí. Soutěže se zúčastnili žáci prvního a druhého stupně z 10 škol okresu. 9 bylo těch mladších z prvního stupně a 4 pouze z toho druhého stupně. No a soutěžili vlastně v první pomoci a v té první pomoci měli disciplíny, kde ošetřovali zraněný improvizovanými prostředky a potom měli disciplíny, kde používali standardní prostředky a dále tam měli vlastně obvazovou techniku a transport zraněných. O postup do regionálního kola bojovalo celkem 13 pětičlenných hlídek z těchto základních škol. Strakonická Povážská, Střelské Hoštice, Katovice, Blatná, Cehnice, Čestice a dále hlídky ze sboru dobrovolných hasičů Pražák a z čestické pionýrské skupiny Podlesáci. A postupují ty, co byly na prvním místě, a na prvním místě z obou kategorií se vlastně obsadili první místo Češtice. V kategorii prvního stupně se na druhém místě umístili žáci základní školy Povážská a na třetím tým z Katovické základní školy. V kategorii druhého stupně obsadila druhé místo hlídka sboru dobrovolných hasičů Pražák a bronzový skončili žáci základní školy Čestice. S úplně veškerou úctou, opravdu s veškerou úctou si poděkovat 9 družstvům prvního stupně, 4 družstvům druhého stupně soutěže Mladý zdravotník. Vážím si nejenom dětí, které do těch kroužků chodí a které do těch soutěží přijdou, ale vážím si zejména pedagogů, kteří celá léta ty kroužky vedou. To je pro mě významný signál, protože tahle ta disciplína není disciplínou běžnou, ale je to disciplína, která řeší zdraví pro celý život těch dětí. A to je pro mě velmi důležité a děkuji za to všem, kteří se zúčastnili. Díky. Strakonický Červený kříž byl ústředím požádán, aby se krajské kolo konalo ve Strakoncích jako regionální. O postup do republikového kola se v něm budou ucházet hlídky z okresu Jihočeského kraje a 6 hlídek z Plzeňského kraje. Takže tady budou lidi z Plzně, z Blovic, z Horažďovic a potom celý ten Jihočeský kraj. Ale bude hodnocení jako zvlášť bude hodnocení za ten plzeňský kraj a zvlášť za jihočeský, aby vlastně mohli reprezentovat na republikovém kole. A republikové kolo se vlastně bude konat letos v Opavě. Druhá část soutěže pojmenovaná Mladý záchranář, ukaž, co umíš, byla v režii strakonických profesionálních hasičů a byla zaměřena na ochranu člověka za mimořádných okolností. Putování od Strakonické hradní studny k šumavským pramenům s Ondřejem Fibichem nás zavedlo k jedné z nejmenších studánek na světě, ke studánce Strašínské. Ještě před 80 lety jsme se tady na Strašínském návrší u kostelíka Panny Marie proplétali mezi stánky a různými pouťovými atrakcemi, nebo zdejší kostel byl zasvěcen narození Panny Marie, a ten svátek probíhá 8. září. Zatím od té doby Strašínské Tuskulum a nádherné poutní místo prošlo různými zákrutami dějin a byly to časy opravdu nelehké,
někdy i plné zapomnění, někdy i plné křivd, ale vždycky plné nadějí poutníků, kteří přinášli své prosby k paní Marie Strašnické. Začátky strašnického kostelíčka můžeme svázat s řádem Johanitů strakonických, kteří tento kostel založili v první polovině 13. století. A nějaký čas jim také tento kostel patřil a dosazovali sem své vlastní kněze. Později byl tento krásný mariánský kostel několikrát přestavován Půtou Švihovským ve sluhu gotickém, který do chrámu daroval nádhernou renesanční sochu Panny Marie, od které vlastně se potom odvíjí úcta k paně Marii Strašnické. Později byl kostelík zbarokizován a do dnešního vlastně stavu nebyl změněn. Dá se říci, že dějiny Strašina jsou svázány nejen s mariánským zjevením a se s panou Marií, ale také především s charismatickými muži, kteří zde na tomto nenápadném vrcholku nedaleko Strašína přebývali. Na této faře v moderních časech 20. století se vyskytovali pozoruhodní mužové, faráři zdejší, z nichž jedním z nejdůležitějších byl František Daniel Mert, bývalý vězeň komunismu, skvělý básník a také pokorný kněz, kterého jsem zde v roce 1970 uklidil biskup Hlouch, aby nebyl příliš na očích církevním tajemníkům. Po Františku Danielovi Mertovi sem přichází další básník, František Xaver Halaš, který je jedním z největších znalců barokních rytin a také italského malířství. Po něm přichází Páter Píša, který v současnosti je knihovníkem a astronomem Vyšebrodského kláštera. Nacházíme se u velmi zajímavých zbytků jednoho stavení. Kdysi dávno ve středověku strašinští faráři bydleli přímo ve vsi a teprve v časech postbarokních byla postavena fara pod kostelem. Avšak toto stavení zde trvalo dlouhá staletí. Byl to původně přístřešek poustevníka a později také útočiště různých charismatických farářů a misionářů. Tento kámen je kamenem úhelným celé strašnické mytologie spřádané kolem Panny Marie. Zde se právě poustevníkovi někdy v koncem 15. století zjevila Panna Maria, neboť poustevník velice toužil ke stáru se s Matičkou Boží sejít a aspoň jednou ji zahlédnout. Když Panna Maria chvíli stála v tom svém zjevení a potom se vznesla, zjistil poustevník, že zanechala v kameni otisk, který se naplnil vodou a vznikla tak jedna z nejmenších studánek na světě, takzvaná studánka Strašnická. My v podstatě stojíme na místě, které je uctívané generacemi lidí. Byla zde později vystavěna počátkem 19. století Boží muka a pozdější strašničtí faráři zde umístili zvětšeninu rytiny, která nám ukazuje, jak Strašín vypadal na počátku 18. století. Právě včetně vlastně toho mariánského kostela. Já, když jsem přišel k tomuto kameni, o kterém se tvrdilo, že ta studánka nikdy nevysychá, tak jsem zjistil velice pozoruhodné věci. V roce 1980 jsem zde byl na Strašině pokřtěn právě básníkem a farářem Františkem Danielem Mertem. A když jsem později sem jezdil a přicházíval jsem k tomuto kameni, tak jsem zjistil, že ten pramen, který tuto maličkatou studánku zásobuje, je velice sofistikovaným přírodním úkazem. O této studánce se říkalo, že nikdy nevysychá. Opak je pravdou. Totiž tento důlek zásobuje pramen,
který vede až z Javorníku sem přes údolí a vytlačuje se na systému spojitých nádob až vlastně na tento strašnický pahorek. Dá se říci, že jsou chvíle, kdy je pramen slabý a teče přímo přes tento kámen, pod tímto kamenem a pod tímto důlkem v těchto místech vlastně kříží toto místo pramen podzemní, který se vytlačuje puklinami v tomto kameni ze spoda právě do tohoto důlku. Co se týče poutního strašnického pramene, tak ten pro obsluhu poutníků fungoval přibližně v místech za tímto platanem. A posledním svědkem, se kterým jsem mluvil, byl jistý poutník, který mi vyprávěl, že ještě v roce 1947 tam tryskal bohatý pramen vody. Bohužel, kousek níž pod tímto místem byl založen lom, který vlastně svou činností tento pramen zcela uzavřel. A ještě pro vás máme pozvánku na hudební festival Jamboree, který pořádá Městské kulturní středisko v Panské zahradě v sobotu 27. května od 15 hodin. Na festivalu se představí nejzajímavější country a bluegrassové kapely, které v tomto žánru něco znamenají.